V neděli 30. května odstartovala první etapa druhého ročníku ohřecké osmičky. Etapa nazvaná za zámeckým porcelánem se startovala od lázeňského domu Evženie a 8-kilometrová trasa vedla zámeckým parkem po nově zrekonstruované cyklostezce Krašovické lávce přes Mariánské údolí okolo porcelánky a zpět. Druhá etapa se koná 6. června na Žatecku, a to v prostorách státního zámku Stekník. Startovné je 50 korun, které poputuje na podporu nadačního fondu Volně dýchej. Matěj si prošel několika zákroky, respiračních onemocnění a tak dále, to by vám řekl nejlíp on. A ten výtěžek ze startovného bude právě na podporu dětem, které si prošly tím samým, nebo procházejí tím samým, co právě Matěj. Přeju úspěšný běh a pošle se co nejlepší čas. Takže připravte se, 3, 2, 1, start! My všichni vám samozřejmě držíme palce, přejeme hodně štěstí na 8-kilometrové trati. Vidíme tváře známé i nové, těch nových je víc. A máme je všechny na trati.